Tak hele, co je červeně potržený, na tom bazíruje profesor. Co je zeleně potržený, to chce slyšet Cejkora, a co je modře potržený, na tom bazírují asistenti. No jo, ale tady je podtržený úplně všechno. No správně, je vidět, že jsi docela chápavý. Co budeme dělat? Tak nám říkali Zaradka, jak napsal velký český pedagog Jan Amadeus Komeský, seučit. No jo, seučit. Ale třeba si z nás dělají legraci. Aby nás postrašili. No to přece není možný se naučit. No tohle mi nedělá starosti. Víš, mám fotografickou paměť. Co to je fotografická paměť? Prostě si to tady vyfotím a pak si to tady přečtu. Vyskusíme si tě. Tady je... Jít! Tady je napsaný jméno moje dědečka. Dáme ti 10 sekund a pak to musíš říct right. Teda rovně. Teda správně. Hm? Dobře, ukaž. Stop! Řekni jméno moje dědečka. Lepodotema česela čogaleo kranie leipsonatrium upotrimatosifio paraomelito katekeklumeno kyčleposifofato peristeralektrionop. Je to správně? Správně. To je moje dědeček. A co ty, Mirečku? Ty myslíš, že se to všechno naučíš? Jo, ale potřebuju ženskou. Jakou ženskou? To je jedno. Nejdřív se musím hodně milovat a pak se hodně učit. Jak se to tady u vás dělá? No, stejně jako u vás. Ne, já myslím, jak je to chytáte. Jo, ty myslíš, jak je balíme? Jo. No, zamiluješ se, dlouho jí nadbíháš, ona tě nechce a nakonec si ji vemeš za ženu. Ale to je program na celé semestr. Něco rychlejšího byste neměli? Máš na mysli něco speciálního, Mirečku? Čau. Čau. Nejradši mám takový, co na nose, prsenky.